Zahajovací dvojice by měla být v koupišti a také je. Zahajovací dvojice by měla být Kampino 1 a Anita Fidlerová. Dvojice, která hájí Batista, je dvůr Židovice. Mezi tím dokáže vstoupat další dvojice, Mozaika B a Nela Beranová. Kampino 1 je ta Fidlerová dvojice, která do brány měla vstoupit, ale bohužel nevstupuje. A potom odstartuje dvojice Mozaika B a Dana Beranová. Dvojice reprezentující Řepčín Suchá. Stanovený čas základního parkouru má hodnotu 64 sekund. Jedeme v finále do čáru pravidel 2-3-8-2-2. Dana Beranová aktuálně figuruje na 11. místě žebříčku Fiservice Amatér Tour a má na svém kontě 27 bodů, takže dnešní body by se jí hodili. Dvojice v cíli základního parkouru v čase 52:26 s jednou výhodou, takže se čtyřmi trestnými body. Samba 2 a Ondřej Levka, dvojice, která prezentuje jezdecký klub Starosedlský Hrádek. Sledujeme dvojici Samba 2 a Ondřej Levka. Samozřejmě sledujeme finálové boje v rámci dalšího dílu českého fotbalového poháru a proto startujeme korektním jezdeckém uzbrojení. Mám zde ještě jedno technické hlášení, prosím majitele červené Škody Octavie 3.5.0808, aby přeparkoval nutně okamžitě. A tím nám zajistí rozestakování dnešního finále Equis Service a Amatér Tour. Snad možná hnedka následující dvojice, která reprezentuje jezdecký klub Záhořany, Lorna a Jelena Babicová. Kdo tady běží rychlejš, taková to v tom smáje. Thank you.
Další Vojtěch, která dokončila s jednou chybou, ten čas byl 57,5 sekundy. Aileen a Klára Pokorná, startovní pořadí 5 základní části dnešního finále Equiservice Amateur Tour, prvního finále nedělního programu Duchovické velké ceny. Klára Pokorná a Aileen reprezentují sportovní stáj. Klára Pokorná. Čas byl 54,44. ACM a Jana Vlčková, startovní pořadí 7 dvojice, která si hodně, hodně užívá tento ročník Equiservice Amateur Tour. Jana Vlčková aktuálně figuruje na 4. místě této série a má na svém kontě 45 bodů. Reprezentují pilotníkovou jednotu Jiskra Bílá Hora. Velká bloudění strhala GPS z jedné u dvojice ACM a Jana Hočková a čas 65,53 a celkem 9 trestních bodů na kontě. Kristýna Zajícová a Bezár. To jsou osmou dvojici, která se nám představí v rámci dnešního finále Equiservice Amateur Tour. Thank you.
A dvě chyby přepisují dvojice na konto 8 trestních bodů, čanto 54-97, a tato dvojice se tedy nepodívá do dnešního už zajištěného rozeskakování. Snad se tam ale podívá další dvojice, ta reprezentuje jezdecký klub Všetice, Kajen a Jekaterina Kumelová. Patří jim startovní pořadí 9, ale startují až po tom, budou říkášky opraveny. Obvyklujeme v akci technický personál. Nedílnou tu součást každých parkrových závodů. A paralelně už vyčkává k další dvojice, kterou je Singapur a Karolina Janovská. Druhá polovina, druhá blok, které se prezentuje v rámci takový servis Amatér Tour. Startuje Kajen a Jekaterina Kumerová. Čas této dvojice je 84-43 a na svém kontě mají celkem 10 trestných bodů. Zatím pouze dvě dvojice dokončily základní parkour bez chyby a tím se prozorovali do rozeskakování. No a jak to bude Singapur sebe s Karolínou Javorskou, to je otázka, na kterou budeme znát odpověď řádově za jednu minutku. Sájová kolegyně Aleša Panového, dává Čech Equestrian Team. Singapur a Karolina Javorská. Aktuálně na figury na druhém místě průběžného pořadí série Equestrian Amatér Tour. Má na svém kontě 50 bodů, stejně jako Aleš Pichl, ale ten nestartuje, takže i Karolíně by se ještě body hodil. Základní parkour elitní čase 49-41. No a postupují tedy dál, podívají se i do rozeskakování. Tranto Martina Soborová a Kasej, startovní pořadí 11, reprezentují jezdeckou společnost Vysoká.
Václava Černu po bezchybném výkonu základní parkouru i pevno pozdrav se podívají i do rozeskakování. Startuje do kamenu a Zuzana Pišerová, startovní pozadí 12. Ulice v Drezu, sportovní stáje veselosti. Bodů po dvou chybách a čas 59.12. Zdravíme tady Cameron a Zuzana Fischerová. Doufejme, že šťastné startovní pořadí a finále 13. patří dvojici Julius 1 a Kateřina Bučková. Do rozeskakování Julius 1 a Kateřina Bučková. Každopádně nejvystavovanější dvojice startovního pole. Domáda 1 a Kateřina Nábojová, startovní pořadí 14. Dvojice, která hájí barvy na sucha. Májla minule Solomouce. Je to ta holka? Této dvojice 73-66, celkem mají na svém koutě 7 trestních bodů základní parkouru dnešního finále, Equiservice Amateur Tour.
Předposlední dvojice základní části dnešního finále vstupuje do arény. Dvojice, která vede, pojistkyně, která vede v průběžné pořadí. Seriál Hockey Service Amatér v sezóně 2014. Lasiva a Dana Pinkalová. Reprezentují jízdecký klub Stará Ves nad Ondřejnicí a Dana má na svém kontě 69 bodů. 19-bodový náskok před Karolínou Javorskou. Jedna chyba, 4 trestné body, čas 54-79, to znamená, že vlastně dva Dana Pinkalová se nepodívají do dnešního rozeskakování. No a poslední zvodění v rámci základní části finále Hockey Service Amatér Tour patří vidovické dvojici Šilin a Petra Krejčířová. Dvě chyby, 8 trestných bodů a velmi rychlý čas. 48-01. Tří dvojici Šilin a Petra Krejčířová. Což ale znamená, že se nepodívají do dnešního rozeskakování, tudíž po ně dnešní finále Hockey Service Amatér Tour končí. Dámy a pánové, to byla základní část dnešního finále. Pět dvojic dokončilo bez chyby. Odstartují v pořadí Samba 2 a Ondřej Revka. Ajrín a Klára Pokorná, Singapur a Karolína Javorská. Kasej a Martina Svobodová, Julius 1 a Kateřina Bučková. Tato pětice bude posléze i zvládat a samotnou dekorování. To už celkem zlobitý věci vyplývá. Tato soutěž je zařazena do seriálu Hockey Service Amatér Tour. Překážky, na který proběhne rozeskakování. 3, 4 a 4 B, 5, 6, 7 a 9. Ještě jednou. 3, 4 a 4 B, 5, 6, 7 a 9. V tuto chvíli je 10 hodin a 25 minut. Další dnešní finále, Czech Junior Cupu, odstartujeme tak, jak bylo původně stanoveno, to znamená v 11 hodin a 45 minut. 11.45. Je to, to se věnuji už dalšímu finále. A mám zde ještě jednu informaci, ještě jedno technické hlášení. Pokud mě slyší Ladislav Arjen, Josef Pařenica a nebo případně Jiří Papouček, tak bych si požádal, aby se dostali na výsledek dočí. Vladislav Arjen, Josef Pařenica a případně Jiří Papoušek, když jste měli dostali na věž rozhodčí.
Takže dámy a pánové, v aréně překážky jsou připraveny, v tuto chvíli ještě probíhá kalibrace fotobuňky, protože se dá předpokládat a je to tak zcela běžné, že čas je zásadní veličinou rozeskakování. Předpokládejme, že více dvojí dotočí bez chyby a o pořadí chvíli rozhodne tedy právě čas rozeskakování. Čtyři B, pět, šest, sedm a devět. Takže vše je připraveno, fotobuňka, tabule, vše je nachystá na to, aby do arény vstoupila zahajovací dvojice tohoto rozeskakování. Sampa 2 a Ondřej Levka. Dále pak Aileen a Dara Pokorná, Singapur a Karolina Javorská, Kasej a Martina Svobodová, Julius 1 a Kateřina Bučková. Mezi nimi je každopádně víte dnešního finále. Samba za odvědka, dvojky, která zahajovala s jednou chybou, ale napíšeme si zásadní čas, 37.48. Na první pořadí dva vrátky rozeskakování patří dvojky Aileen a Klára Pokorná. Musíme ještě restartovat, čekáme, jak je ukážka opravena. Vše je opraveno a sledujeme tedy dvojky Aileen a Klára Pokorná. A samozřejmě vede, protože pořadí dokonce nám chybí ještě tři dvojice. Tři dvojice, které bojují časem a nástrahami parkouru pro rozeskakování. V tuto chvíli startuje Singapur a Karolina Javorská. Je zvíře, která bude na druhém místě, protože ho pořadí celého seriálu. Sledovali jsme dvojky Singapur
a Karolina Jalovská. Nolice byla bez signál v elitním čase 32,76 centiny sekundy. Vedou průběžné pořadí, takže každopádně budou na zrovní výběru, protože dokonce chybí poslední dvě dvojice. První z nich, Kasej a Martina Svobodová, aby se ujali vedení, nesmí chybovat a maximální čas 32,75. Čas 35,94 stačí na druhé místo průběžného pořadí. No a jedna poslední dvojice, Julius Jedna a Kateřina Bučková. Dobrý den, ano. Tak někam zapadněte. Na druhé místo konečného pořadí. Takže dámy a pánové, dobojováno, dekorována bude kompletní pětka, která se zúčastnila rozeskakování. Vrátí na opracoviště. Dvojice dekorované se nám samozřejmě vrátí na opracoviště, pokud neslyšíš.
Čech. Dámy a pánové, pane Rodě, všechny tam velké stanovskému dekorování, které uzavře dnešní první finále, finále Equiservis Amatér Tour v rámci Stupovické velké ceny, šesté velké ceny 13. ročníku českého skokového poháru. Arena ožívá elitní pěticí tohoto dnešního prvního finále. Přivádí členka sboru rozhodčích Jana Mentlíková. Dámy a pánové, sledovali jsme dnešní finále Equiservis Amatér Tour, do kterého se, do jeho základní části, se probojovalo 16 dvojic. Pět z nich dokončilo základní partu bez chyby a tak se podívali a probojovali na startovní listinu rozeskakování, kde páté místo vybojovala dvojice reprezentující jezický klub Starosatěstí Hrádek, Samba 2 a Ondřej Devka. Bojovala dvojice v dresu sportovní stáje Klára Pokorná. Irene a Klára Pokorná. Se k elitní trojici. Poprosím tedy dámy, aby se sedli a přistoupili blíž ke stupňu vítězů. Vyčkávají na lepší vítr zjevně. Dámy a pánové, třetí místo v rámci dnešního finále Equiservis Amatér Tour vybojovala dvojice hájící barvy jezdecké společnosti Vysoká. Kasej a Martina Svobodová. Tohoto dnešního prvního finále vybojovala dvojice reprezentující jezdecký klub od Podtušnohorského zooparku Chomutov, Julius Jedna a Kateřina Bučková. Otázky věnovala společnost Equiservis. No a chybí nám obsadit ten stupínek nejvyšší. Vítězila dvojice, která samozřejmě dokončila základní parkour i rozeskakování bez chyby, a to v čase 32.76, takže v řádově o 3 sekundy předstihla zbytek startovního pole. Dvojice, která reprezentuje stáj Czech Equestrian Team, takže stájí kolegové Aleše Opatrného. Singapur a Karolina Jahorská. Takže dáme a pánové, elitní programa Karolina Jahorská, Kateřina Bučková a Martina Svobodová. Dostali přichází na respektu, kdo bude nejvíc nezkušenější. Kdyby chtěl pozůstat podle včerejší párty, ano, Karolina Jahorská.
Každého dekorování je časté kolo, nejinak tomu je i v případě dnešní finálové neděle tady na Zduchovicích. Vítězná dvojice Singapur a Karolina Navorská zavedou všechny ostatní do časného kola. Yeah.